Stojíme na půdě Břevnovského kláštera a stejné je to i v Broumovském klášteře, kde se také žilo po mnoha staletí podle řehole Benediktovi. Benedikt doporučuje tři základní cnosti, kterými se má řídit mnich. Zní to starosvětsky, poslušnost, mlčenlivost a pokora, ale hned to vysvětlím. Poslušnost neznamená nějaký kasárenský drill, ale základem slova poslušnost je slyšet, sloveso slyšet. A myslím si, že si lidé málo naslouchají. Kdybychom naslouchali více sami sobě, tak by se předešlo mnoha k zbytečným konfliktům na poli mezinárodním i mezilidském i rodin. Pak je to ta mlčenlivost. To není nějaká utápnutost, ale je to naslouchání. Naslouchání sobě. A já vím, že to je někdy nepříjemné. Proto spoustu lidí chodí jenom ze sluchátky, aby přehlušili ticho, které může být někdy nepříjemné a může člověku ukázat, ale to podstatné ve vlastním nitru. A s tím souvisí to třetí, a to je pokora. My tou pokorou právě sestupujeme v tichu sami k sobě. A někdy tam uvidíme něco, co nazveme humus. Ale to slovo humus, to je vlastně latinské vyjádření země. Když se stoupíme dolů, dovnitř, do sebe, tak pravdivě popíšeme to, co je v nás. A s tím slovem humus souvisí latinské humilitas, a to je pokora. To je pravda o sobě. A poznáme-li pravdu o sobě, tak přijdeme ke třetímu slovíčku zpřízněnému s tím humus a humilitas, a to je homo a člověk. Pokorou by se člověk i lidstvo stávalo ličtějším. Rozhodně každý politik, každý, kdo je ve veřejné službě, by měl být nositelem hodnot, a na jednu podstatnou hodnotu se zapomíná. Slovo minister je od latinského ministrare, a to je sloužit. A vím, že slovo služba není populární v dnešní společnosti a je to chyba. Já bych to uvedl na takovém malém příkladu, to starý takový židovský vlastně legenda vyprávění. Někdo chtěl vědět, jak to vypadá v pekle, jak to vypadá v nebi. Byl přiveden do pekla a tam seděli lidé kolem kolatého stolu. Byly tam talíře s vybranými dobrotami, ale dlouhé příbory a ti lidé se trýznili tím, že se nemohli najíst. A jak vypadalo to nebe? Stejný kulatý stůl, stejný talíř, stejné vybrané dobroty a dlouhé příbory. Ovšem jeden nabral, podal druhému, ten zase druhému. To znamená, vzájemně si posloužili a byli spokojeni, byli skutečně jako v nebi. Když nám chybí služba, chybí nám někdy to podstatné k životu. Já si myslím, že celý rok 2020 a celá ta zkušenost pandemie, přál bych si moc, aby nás naučila jednomu, a to je trpělivost. Já vím, že také to slovíčko nemáme moc rádi, protože tam je slovní základ trpět a kdo by rád trpěl. Ovšem my tam můžeme dát i předponu se strpět, to už je něco aktivního. Že už vím, proč trpím, nebo lépe řečeno, proč něco snáším nebo nesu, proč čekám. Myslím, že Franz Kafka to byl, který říkal, že je to, co nás vyhnalo z ráje, je naše netrpělivost. A tak si myslím, že jenom silný člověk se umí naučit čekat. A tak jsme se museli naučit čekat vlastně až pomine pandemie, až pominou nějaké příznaky, až pominou nepříjemné věci. A jenom tím čekáním se dočkáme něčeho opravdu lepšího.